Krásný podvečer vám přejeme. Dneska jsme se připojili, abychom vám představili prodloužený víkend, takový seminář Životní směr. Já se jmenuji Alena Jiráková a se Zdeňkem provázíme v létě přechodovým rituálem děti a rodiče. A tohle je vlastně takový seminář, kde můžou přechodovým nebo malým přechodovým rituálem projít i dospělí. A mně se moc líbí vlastně navrátit do našich životů tyhle ty důležitý okamžiky, ty přechodové rituály, ty možnosti se zastavit a nějakým způsobem vlastně přehodnotit nebo vyhodnotit ten svůj život a jít dál, zejména když se nám dějou nějaké důležité věci anebo zlomové věci. A je to něco, co v té naší společnosti chybí a my jsme to tam moc rádi vrátili. A vlastně v červnu jsme byli na semináři s Arne Rubinsteinem, kde vlastně nám představil mnoho možností a variant, jak se s tím dá v životě pracovat. A používáme to, já třeba provázím ženy na trekách a poutích a je moc hezký vidět, kolik vlastně té pozornosti v tu chvíli do toho jejich života plyne, když mají možnost se zastavit a nějakým způsobem získat nadhled nad tím životem, podívat se zpátky a je to vlastně vždycky takový malý přechodový rituál, který přináší do života spoustu benefitů. A tak vlastně tohle to je způsob, který bychom vám teď rádi představili, aby jste si mohli i vy malým přechodovým rituálem projít a ujasnit si v životě, co byste rádi. Ahoj, já vás taky zdravím. Já se jmenuji Zdeněk Kálecký a jsem spoluorganizátorem tohoto projektu. Jak říkala Alča, tak setkání s Arne Rubinsteinem a jeho způsob práce je pro nás velkou inspirací a já se o tuhle práci opírám už někdy od roku, poprvé jsem se s ní setkal od roku 2017 a od té doby sbírám kompetence k tomu, abych mohl muže či ženy tímto přechodovým rituálem provázet. Takže přímo tady ten přechodový rituál, který začíná ve čtvrtek odpoledne a končí v neděli obědem, je právě odezvou na to setkání Jarny Rubinsteina, který jsem přijal do České republiky. A postavili jsme ho vlastně podle určitých not, které jsou mnohokrát ověřený a velmi funkční. Takže životní směr. Dobře, tak když teď se na nás třeba dívá někdo, kdo se rozhoduje že by s námi na ten víkend vyrazil, proč by to měl udělat? Co je takový, co vlastně je to nejvíc, co může získat za ten víkend? Co to může každému z nás přinést? Proč by to měl udělat? Tak v první řadě by se měl podívat nějakým způsobem na program, zjistit si něco o tom přechodovém rituálu a pak by uvnitř měl cítit takovýto místo, že chce. Mm-hmm. Jo, intuice. Intuice může říct, hele, tohle to by mohlo být pro mě a mohlo by mě to někam posunout. A co by z toho mohl získat? Tak v první řadě čas pro sebe. Protože my žijeme v době, která je velmi rychlá a těch vlivů a věmů, který k nám přicházejí, je obrovské množství. A ne vždycky máme kvalitní čas k tomu, abychom se mohli zastavit, prozkoumat, jak se vlastně v tomhle životním obdobím cítím, co potřebuju, jaký jsou moje cíle, kam chci vlastně dojít ve svém životě, kam chci dál směřovat. Tak to, že se zastavím v prostředí, kde je k tomu vytvořený prostor, prostředí, kde to zastavení není jenom o tom, že to probíhá v mém nitru, ale že mám možnost to sdílet s ostatními účastníky, který dělají vlastně tu stejnou práci. Mi to může přinést obrovskou orientaci v mém životě. A to může vykrystalizovat, a děje se to, jasný cíl mýho směřování. Kudy chci směřovat dál a jaký kroky potřebuji udělat k tomu, abych toho svého cíle dosáhnul. Já si uvědomuju, že vlastně vždycky, když
vyrážíme s ženami třeba na ty treky, tak bývá ohromným benefitem to, že se odpojí od toho svého běžného života. Že jsou v jiném prostředí, s jinými lidmi a získávají tím úplně automatickou určitý nadhled nad tím životem. A to je to, co vlastně vám můžeme nabídnout my i v tomhletom čase. Jo, to, že vlastně se vytrhneme z toho vlastního svého prostředí a máme možnost nahlídnout ty věci jinak, v klidu, tak jak říkal Zdeněk, když máme pro sebe ten čas cenný, kdy neděláme nic jiného organizačního, tak k nám můžou přicházet úplně nový úhly pohledu na věci, které řešíme. A to já vnímám jako vlastně jeden z obrovských benefitů, že tam ten prostor pro to je. Co vnímám další věc je, že my se tam budeme potkávat ještě s dalšími lidmi, zase jak říkal Zdeněk, který mají stejný podobný cíl jako my a vytváří se tam zpravidla velmi hluboký naslouchání, na který my v běžných životech nejsme zvyklí. A často to bývá třeba první kontakt s tím, že jsem přijatý nebo přijatá taková, jaká jsem, s tím, co nesu, co sdílím, co prožívám. Nemusím se bát toho odmítnutí, najednou prostě můžu sdílet ze svého srdce tu svoji největší pravdu a nikdo mě za to nehodnotí. A to je něco tak obrovsky posilujícího do toho života, co vlastně v té naší společnosti je velmi málo obsažený, že si uvědomuji, že vlastně už ten samotný fakt dělá velké věci někde hluboko v nás a zase nám to vnáší do toho našeho pohledu na nás a náš život úplně nový rozměr. No. Protože ono, když změníme to prostředí, tak to znamená, že se odpojíme i od svých každodenních povinností. A to nám udělá takový prostor. A to je vlastně první podmínkou přechodových rituálů. To, že to prostředí změníme, abychom z toho, co běžně děláme, abychom to mohli nechat někde stranou a podívat se na sebe novým způsobem. A to, že si může člověk dovolit být v takovém prostředí sám sebou, taky znamená to, že my jako člověk máme pozitivní a taky negativní své stránky. Máme jak naděje, tak máme strachy. A strach nám často brání k tomu, abychom se vydali směrem, který cítíme, někde to cítíme, že bychom tudy chtěli jít. A my, i když si dovolíme, aby tady byly s náma i ty pocity, které jsou v uvozovkách negativní, tak oni nám můžou předat nějaké zprávy, nějaké poselství, protože tady jsou z nějakého důvodu. Což znamená, že když přijíždíme na takovéhle místo, který tvoříme, tak tam člověk může být celý. Může tam být celý a může být sám sebou. A to přináší velké množství energie. No a co, když se zeptám, nebo mně byla položená otázka od ženy, podobně starý jako jsem já, jestli je to vlastně vhodný, kdybych chtěla na takovejhle přechodový rituál nebo na ten prodloužený víkend životní směr, protože se jí líbilo to, že vlastně se tam může ten člověk nějakým způsobem nasměrovat dál ve svém životě, což je samozřejmě jeden z našich záměrů. A jestli může přizvat svého syna nebo dceru ve věku třeba 16-17 let. To je dobrá otázka, protože tenhle přechodový rituál je vhodný i proto, aby se tam sešlo víc rodinných účastníků, s tím ale, že každý si musí jet po té svojí vlastní ose. Každý si musí jet po té svojí vlastní ose toho, co vlastně doopravdy chce. Tak pak je otázka, jestli dokáže být ten syn vedle té svojí mamky v uvolněnosti a opravdu vstoupit do té role já jsem sám sebou, takový, jaký potřebuju být. Takže je to hodně o tom vztahu, jaký ten rodič s tím synem nebo dcerou má, protože pokud ho tam vezme způsobem, pojď tady proto, protože tady zjistíš to, co ty potřebuješ a pomůže ti to, ale vychází to z nějakého vnitřního tlaku, že ten rodič cítí, že by se to dítě mělo někam posunout, tak by to nemuselo být úplně vhodný. Zatímco, když si ten syn nebo dcera přečte ten program a ucítí sám,
nebo sama, že by to pro ně mohlo být přínosný, tak pak říkám ano. Pak si myslím, že od 16, 17 let je to úplně v pohodě. A je úplně v pohodě, pokud přijede takovýhle člověk v takovémhle věku sám, Hmm. pokud na to cítí kompetence. Hmm. A podobný to pravděpodobně bude i s partnerama, že je v okamžiku, kdy se rozhodnou přijít třeba manželé nebo partneři, Mhm. tak je to podobný. V okamžiku, kdy tam dokážou být sami za sebe, tak já vnímám, že by to mohlo být velmi přínosný, protože vlastně oba jsou v nějakém procesu a zároveň se vlastně potom vrací do stejného prostředí a můžou spolu budovat nějaký svůj život společný dál na základě velmi hluboce prožitý zkušenosti. Přesně tak. Pokud to nevychází z nějakého tlaku, ty bys tam měl jít se mnou, ale oba to chtějí, tak to může být velmi podporující pro ten vztah. Protože praxe je taková, že když se sejdeme v kruhu a jeden ze základních principů přechodových rituálů je transparentní kruhová komunikace, což znamená, já můžu sdílet to, co doopravdy cítím, se velmi často lidé na takovémhle místě a díky tomu bezpečí, který se tam vytvoří, sdílejí něco, co ještě nikdy nikomu neřekli, protože měli pocit, že je to pro to společenství moc nebezpečný. Ale kruh v rámci toho přechodového rituálu unese jakýkoliv téma. Což znamená, že přesto, že sem jezdí lidi se stejným záměrem posunout se někam ve svém životě, tak každý si přináší svoje jedinečné téma, kterým se vlastně chce vyvíjet a každý jde vlastně jakoby jiným směrem po tom, co ten přechodový rituál, jo, někdo řeší partnerství, někdo řeší kariéru, někdo řeší vůbec to, že já teď nevím, teď jsem tady a můj život je prázdný a já potřebuju něco, co by mi dodalo vitalitu, protože pokud já nevím, kam směřuju, tak pravděpodobně mi chybí energie, která vychází z toho, z té touhy vlastně dosáhnout toho cíle, protože to aktivuje určitý motor životní. Že když si ujasním, jo, spoustu lidí ví, co nechce. A tím, že tomu věnujeme pozornost, tak si vlastně ubíráme energii. Ale když si dokážeme uvědomit, co vlastně ve svém životě chcem a vytváříme každodenní nebo jasný kroky, které k tomu cíli vedou, tak to přináší to, že zdoláváme ty malé vrcholy vlastně na té cestě k té realizaci a až k té konečné realizaci, tak každý ten zdolání vrcholu přináší určitý nový vítězství, který přináší další a další energii. Takže přechodový rituál, životní směr je opravdu proto, aby si člověk uvědomil, co je pro něj v životě důležitý a kudy se vyplatí napnout svoji energii, svoje síly a kudy se vyplatí prostě v tom životě dál jít. Což říkám, že pro každýho je to něco jiného v tenhle daný okamžik. Hmm. Velmi podporující pro vlastně tuhle práci, aby se tohle všechno, co říkal tady Zdeněk, a mohlo stát, tak je vlastně i fakt, že to probíhá hodně v přírodě, že to je něco, co nám vlastně ten náš nervový systém sklidňuje a my v tom kontaktu jsme najednou daleko víc v tom kontaktu i sami se sebou a ty odpovědi můžou přicházet vlastně z našeho nitra daleko snadněji než v tom běžném životě a potom můžeme snadněji nalézat i ty cesty. Jo, takže já vnímám, že to je další velký benefit, který vlastně ten A je v prostředí tom, proto přináší. Mhm. A je v tom velmi důležitý to, že já na co přijdu si nenechávám pro sebe, že to můžu sdílet s ostatními. Jo, protože jedna věc je si něco uvědomit a druhá věc je někomu to říct, protože my jsme sociální bytosti a my jsme vytvoření ke spolupráci. A tím, že v tom nejdem sami vlastně a že máme podporu, že někdo cítí,
že já chci směřovat tímhle směrem, a když cítím podporu těch ostatních lidí, kteří jsou kolem mě, tak to přináší mnohem víc motivace překonávat nějaké svoje strachy, které mě vlastně bránili ten krok normálně v tom běžném životě udělat. Musím vůbec uvědomit, že je tam strach, který mi brání v mém vlastně životním rozkvětu. Hmm. Ono v podstatě už jakoukoliv věc nebo myšlenku říct nahlas a uslyšet ji, jak ji říkám, tak už se vlastně daleko víc otiskává do toho mýho života a já za ní daleko snadněji můžu vyrazit. Jenom to, že to vlastně vyslovím. A když mám komu a ta komunita mě slyší a ještě navíc přijímá moje rozhodnutí, protože vnímá, že je moje, tak je to velmi posilující. No. My vlastně tu podporu taky v životech většinou moc nemáme, takže tohle to jsou takové věci, které bývají hodně silný a má to dozvuky několik týdnů i měsíců, to, že nám někdo tu energii v tu chvíli jako dodal nebo naší energii podpořil. A dá se k tomu hodně vracet i třeba v budoucnu, když se vrátíme domů do svých domovů a narazíme tam na nějaké překážky, tak o tu komunitu a o tu zkušenost toho sdílení, o to, co máme v sobě vlastně z toho víkendu, co si neseme, tak se můžeme dobře opřít. Jo, a vytváří nám to pevnou půdu pod nohama pro to, aby se nám dobře šlo přes ty překážky, které nám tam ten život třeba dává. Mhm. A z hlediska času, tak já bych nastínil, o co tam vlastně jde, protože je to ve své podstatě úplně jednoduchý. Zastavit, rozhlídnout, ujasnit a vykročit. Jo, velmi, velmi jednoduchý princip v podstatě. A ten přechodový rituál je sestavený z určitých praxí, kde to sdílení má hodně velké místo, které vedou jasně ke svýmu cíli. K tomu, aby se člověk mohl opravdu zastavit. Proto díky tomu zastavení vlastně i během toho rituálu si člověk odpočine. Jo? Není tam žádný tlak na rychlost. Všechno je v takovém flow, protože my potřebujeme si odpočinout z toho rychlého světa. Takže aby se mohl zastavit, podívat se zpět, podívat se na to, co vlastně k té situaci, která se mu objeví, že by teď byla ideální řešit, přichází za různé pocity, emoce, myšlenky, jo, a zvědomit je. A už jenom to, že člověk vytvoří takovouhle orientaci, kde se právě teď nachází, tak to nitro potom vlastně ukazuje, jaký krok nebo jaký směr se vyplatí jít dál. Taky ten přechodový rituál v sobě obsahuje určitou výzvu, kterou zatím zvládnul každý, není to nic náročného. Nicméně ta výzva pomáhá si ukotvit to nový vlastně novým způsobem do svého života. A pak je tam díky tomu zjištění nějaký pohled do té své budoucnosti, co je teda vlastně to, co já bych sem chtěl konkrétně dosáhnout v tom následujícím období ve svém životě. Pak se pracuje nějakým způsobem s tou vizí a každý si navrhuje ty vlastní konkrétní kroky, který objeví, že je teď potřeba udělat. A naše zkušenost je taková, že to funguje všem. Jak říká Arne Rubinstein, když se přechodový rituál postaví správným způsobem, tak způsobí změnu. My nemůžeme někdy říct, jak ta změna bude veliká a hluboká. Nikdy nevíme, jak hluboko nás to vezme a co se vlastně objeví, ale naše zkušenost je, že to funguje všem. Hmm. A já bych ještě chtěla říct, že vlastně jsem konfrontovaná vždycky s tím slovem rituál, že tomu říkáme jako přechodový rituál, on to je přechodový rituál. A že vlastně, kdyby jsme nepoužívali slovo rituál, takže by to bylo jako pro lidi srozumitelnější. Jenže my ho používat chceme, protože je to vlastně výraz, který přesně popisuje to, co se děje. A rituály my v životě úplně běžně máme. Slavíme Vánoce, narozeniny, když jde prvňáček do první třídy, tak prostě chodíme ho doprovázet a pak jdeme do cukrárny. A to všechno jsou rituály. Tak bych jenom chtěla říct, že rituál je prostě pro nás něco, kde se určitý čas na určitém místě věnuje určitému tématu. Jo, kde se uctí něco, co se prostě zrovna v tu chvíli děje. Jo.
Takže to není prostě žádná věc, která je divná. Je to prostě běžná, rituály provází celý lidský životy, naše, všichni je nějak v životech máme, jenom tomu říkáme narozeninová oslava, tak jenom byste se toho nebáli, že jedete do nějakou strašidelnou věc. Dá se říct, že rituál je jasně ohraničený čas, kde konáme kde vytváříme určitý konání za jasně daným cílem. Jo, že když ráno vstanu, jdu si vyčistit zuby, to trvá určitý čas, vyčistím si zuby a dosáhl jsem svého cíle. Hmm. A No. to, že to je přechodový rituál, tak to znamená, že má způsobit změnu. On způsobí změnu v nastavení nitra toho člověka, který tím prochází. A stavíme to tak, aby ta změna proběhla k tomu pozitivnímu způsobu nastavení. Hmm. Takže pokud máte pocit, že ve svém životě zrovna teď nějakou drobnou nebo větší změnu potřebujete, tak vlastně tohle by mohl být dobrý způsob, jak ji dobře nastartovat. Hmm. Přesně tak. Takže To je vlastně jste zvaný do tohohle prostoru. Budeme rádi, když se zúčastníte, a pokud budete mít ještě nějaké osobní otázky, tak můžete mě nebo Alču kontaktovat. Na webu jsou telefonní čísla, můžete si zavolat nebo napsat e-mail. My vám rádi otázky zodpovíme. určitě. Zároveň budeme i rádi za sdílení, protože by bylo moc fajn, aby se vlastně ty informace o této možnosti dostaly i lidem, který by to mohlo ještě zajímat. A no, to budeme rádi. A ještě mě napadá taková překážka toho, proč se nezúčastnit. Někdy je překážkou opravdu ten strach, že jdeme do něčeho nového, že to je prostředí, který neznám, tak ten strach je něco, co nám většinou nepomáhá a je dobrý ho si uvědomit, ale zároveň, pokud chci opravdu pohnout ve svým životem, tak prostě ho překonat, protože každý výstup z komfortní zóny sebou nese určitý napětí a strach. A tady to je určitým způsobem výstup z komfortní zóny, protože když zůstáváme v té komfortní zóně, tak není žádný posun. Tam se nevyvíjíme, tam jsme. A vždycky, když překonáme ty hranice, ty komfortní zóny, tak se vždycky u nás něco změní a my vyrosteme. S tím strachem vždycky přichází spousta důvodů, proč na to nejet. Tak pokud se takhle jako chytnete, vlastně to bude pořád, to s vámi bude jako pracovat, tak zase naopak moc pomáhá najít to jedno z našich telefonních čísel a zavolat. A po chvíli telefonátu najednou ten strach začne opadat a začne se objevovat nějaká zvědavost. A to je úplně přesně krásná chvíle pro to, že člověk může ve svém životě nějakou tu změnu udělat. Tak jo, já se ještě Takže pokud touha převládne před strachem, tak místo je otevřené. budeme se moc těšit.